No jak se na to dostat? Ahoj, vítejte u čtvrtého dílu Let's Play na hru Half-Life Alyx ze série Český VR. V minulém díle jsme potkali přátelského Vortagana. Tady jsou nějaký mrtvoly. Co to je tady za týpka? Wow. Čím můžu to vzít? Můžu. Nice. To je krásno, tak máme tu nějaký... headcrab, nedostaneš. Takže dostal. Můžeš jen zjímit? You're not gonna believe this, but I ran into a Vortagon. A Vortagon? What was he doing down there? Hiding. I think he escaped from the Combine. What did he say? You ever read a Vortagon? He said, bring me a Vortagon. Last one. Sakra, co je? Ten jsou něco divní. Tady ti headcrabové jsou něco divní. Wow. Oni jsou něco neprůstřelní. Střílím? Výborně. Tak jo. Wow, spoch. Jo, já jsem s ním poch. A zase potřebuji toho. Tady to máme. Jej. Tak jo. Strčíme to tu. Ježiš, mi to sežralo ruku. Dobré. Oh, that Vortagon I met? He did give me a head crab to eat. Oh, right. What did it taste like? Tell me how you... Russell. Ne, I didn't ne. Eat it. Right. Of course you didn't. No, that's the right decision. Wow. Oh, that zombie has a shotgun. Yeah. Má shotgun. A já si chci chytit. Hop. Ne. Se, jo, se nabije. Ježiš. Co to je? Tak nějak. Ideálka. Dávaj. Hurry up and load that thing, it's getting louder. No jak se to dostat? Sakra. Mám jako paru. Ty krás. Nazdar.
Ne, ruší mi náboje. Au. Jak to že? Jak to že? Jak to že? Ne, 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 ne. Můj bože, jak to, že najednou neumíraj? Ti odkrbové. No, vytněme si zbraň snad. Mhm, můžem. Reflex sight určitě chci. Right. Oh, škoda, že jdu na proces. Yeah. Oh, that really worked, didn't it? No, wow. Trošku postižený reflex, ale jo. Ale jo. Tady je. Hey. Tak. Super. No, dobrý kar, už nám náboje. Nazdar. Sakra. Jo, resin. Nádherné, nádherné prostředí kanály. Jak zhádlají dvojky. Oh, tam je celkem tmá. Too dark. You'll need a flashlight. I think you're right. Jo, přesně. Ale jenom zebrat. Oh yeah. Hello. Whoa. Vyhlazil všechno možné, jako. Ha, brána. Už. Ne, neprůstřelný headcrab. Nezdar, nezdar. Au. Ty šmejde. Jenom mi střel. Ne. Hej.
No, dobře, no. Tak to bylo easy peasy. No, tak nic. To třeba doběru co asi co. Stay the fuck down. Ještě že ty náboje jsou skoro všude. Tam je baterka. Nope, I'm good. Ne. Já bych asi úplně nebyl v pohodě v té situaci. Aha. Give me that ammo. Ne, jedovatý už. Držte se ode mě. Kurňa, oni to sežerou těch nábojů. Kam zmizel? Tam je. Jo, je potom. Fuj. It's really dark. Yes? Yeah? Can you just talk? About what? About anything. Literally anything. Well, I think that given our situation, your irrational fear of the dark is actually quite appropriate. You know, I can give you easily 100 reasons to be terrified. Okay, that was my fault. I'll be more specific next time. Big fan of this flashlight. And it, not unlike yourself, is also sensitive to the dark. Oh yeah? Meaning it should go on automatically when the lights go out. Oh, nice. Dobrý. Další puzzlík. No, zde. To je blbý. To je hodně blbý. To blbě vyšlo. To vyšlo hodně blbě. Moment, ještě mám dobré kary. Musím jich trefit. Mně dochází munice. Sakra.
Asi utíkám. Ahoj. Ahoj. Pryč, all right, Russ. Really need you to talk again. Absolutely. Be specific. Before. What was life like before the combine? Ah, excellent. Alex, have you ever heard of a club sandwich? Nope. Not once. Right. To make a club sandwich, you need to start with bread. Not from a bread line, from a bakery across the street. Baked that day. Okay? You add tomatoes, lettuce, not vegetable paste, fresh. Then you add bacon. That's from an animal we used to call the pig. You toast the bread, and you put all that inside it. You guys had all that? That's insane. It is, and I'm not done. Then you add a second sandwich on top of the first one. You put ham in it, also from a pig, and turkey from an animal we used to call the turkey. And more tomatoes, and a bunch of other things on here. It was 6 inches tall and weighed a pound, and had a dozen ingredients from 5 different continents. It was the most impossible food item you could imagine in any age before ours. I know, right? That is... Wow. Thanks, Russ. You're welcome, Alex. Thanks, Meg. Jí mám fungovat bez nábojů. To je trošku pak lucerna. No, to už je lepší, trošku ta munice, že na lepších stavech. Tak, better now. Fuck it, to tma. To mě ne, už se mi to nelíbí. Kde? Kde? Oh my god. Pryč, nejlíbí se mi tu. To bude všechno pro čtvrtý díl Let's Play Half-Life Alyx ze série Český VR. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli se vám líbilo, zanechte like a komentář. A v tom nejlepším případě mi dejte odběr. Vážně by mě to potěšilo. Mějte se a v dalším díle. Ahoj.